Prabhupada ki. It's a very auspicious day today. Je velice příznivý den. The installation of Srila Prabhupada's Murti. Den instalace Murti Srila Prabhupády. It's a very significant event. To je velice významná událost. Because it will make us even more conscious of the importance of keeping Srila Prabhupada in the center of all our activities. Protože nám ještě více připomene tu důležitost udržovat Srilu Prabhupádu ve středu všeho našeho dění. Of our practice of Krishna consciousness, našeho vykonávání vědomí Kršny, association of devotees, sdružování se sobranými, and also the relationship between ISKCON gurus and their disciples. A také ve vztazích mezi iskonskými guruji a jejich žáky. It is of paramount importance to always keep Srila Prabhupada in the center. Držet Srilu Prabhupádu ve středu všeho má nejvyšší důležitost. Because he is the very embodiment of the perfection between the relationship between guru and disciple. Protože on je stělesněním dokonalosti vztahu žáka a guru a žáka. Whatever Srila Prabhupada did simply had one purpose. Všechno, co Srila Prabhupada dělal, mělo jenom jediný účel. And that is to satisfy his Guru Maharaj and to satisfy Krishna. Uspokojit svého Guru Maharáže a uspokojit Kršnu. He is the very embodiment of that perfection. On je stělesněním této dokonalosti. Even in the early days when Srila Prabhupada came to the West, dokonce i v raných dnech, když Srila Prabhupada přijel na západ, he practically had no support. Neměl prakticky žádnou podporu. It was a very painful experience for Srila Prabhupada to see how at that time such a powerful institution a bylo pro Srilu Prabhupádu velice bolestivé, když viděl, jak ta mocná instituce 64 temples established all over India, která měla po celé Indii 64 chrámů, 60,000 devotees, 60 000 oddaných, all initiated into the process of Krishna consciousness. A všichni byli zasvěceni do procesu vědomí Kršny. Even two German disciples, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur had godbrothers of Srila Prabhupada, even two from Germany. Dokonce tam byli i dva němečtí oddaní žáci Bhaktisiddhanty Maharáže. And as we know the history, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he prepared to go to the West and spread Krishna consciousness. A my známe tu historii, jak se Bhaktisiddhanta Maharáž připravoval jet na západ a rozšiřovat vědomí Kršny. He sent already 3 of his disciples to London. 3 ze svých žáků už vyslal do Londýna. And with one book, what was it again? The Life of Sri Chaitanya? Yes, Life and Precepts of Sri Chaitanya Mahaprabhu. S tou jednou knihou Život a zábavy? Život a učení Chaitanya Mahaprabhu. So he prepared it. On je takhle na to připravoval. And they brought these 2 German devotees, disciples to India. A oni tyto 2 německé žáky přivezli do Indie. And Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he was ready, he was preparing to go. A Bhaktisiddhanta Maharáž byl připravený jet. But then we know the history. Ale známe historii. All these arrangements being made by Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, making thousands of disciples, his publications. Všechny tyto přípravy Bhaktisiddhanty Thakura, ty jeho knihy a ty jeho tisíce žáků. His tireless efforts to eventually spread Krishna consciousness worldwide. Jeho neúnavná snaha nakonec šířit vědomí Kršny po celém světě. Unfortunately came to a grand halt. Se nakonec na neštěstí všechno zastavilo. And Srila Prabhupada experienced it. A Srila Prabhupada to zažil.
And but he was so dedicated to the order of his spiritual master. Ale on byl tak odevzdaný pokynu svého duchovního mistra, that despite of finding practically no cooperation, že přestože nenacházel skoro žádnou podporu, although he was sending letters, he was pleading to his god brothers at that time, přestože posílal svým duchovním bratrům dopisy a prosil je, to send him at least one brahmachari, maybe one mridanga, something to help him. Aby mu poslali alespoň jednoho brahmachariho nebo aspoň jednu mridangu, aby mu pomohli. There was actually one brahmachari. V skutečnosti jeden brahmachari opravdu přijel. His god brother. To byl jeho duchovní bratr. No, sorry, it was a disciple of one of his god brothers. Ne, pardon, byl to jeden z žáků jednoho z jeho duchovních bratrů. Yes. And what was his name? Mangal Niloy. Jmenoval se Mangal Niloy. Mangal Niloy Das Brahmachari. Mangal Niloy Das Brahmachari. He you know, when he heard what Srila Prabhupada did, he went to the West alone and 1-2 temples opened already. He felt so inspired. Když slyšel tento Mangal Niloy, když slyšel, co Srila Prabhupada dokázal, že odjel úplně sám na západ, už tam má 1 nebo 2 chrámy, tak byl velice inspirovaný. And he wanted to join Srila Prabhupada. A chtěl se ke Srilu Prabhupadovi přidat. But his Guru Maharaj did not allow. Ale jeho Guru Maharaj mu to nedovolil. Then finally he found one donor in India to give a large donation that Srila Prabhupada could buy a building to establish his first temple in New York. Až konečně našel jednoho dárce, který věnoval dostatečně velkou sumu na to, aby Srila Prabhupada mohl vlastně zaplatit ten svůj první chrám v New Yorku. And just some local paperwork in India had to be done. A už zbývalo dělat jenom nějaké papírování v Indii. And he was asking for that help. Tak se žádal aspoň o tuto pomoc. Which was also being declined. Což mu také bylo odmítnuto. In one letter, about 5 times, Srila Prabhupada mentioned the word cooperation and cooperate. Let us cooperate. V jednom dopise Srila Prabhupada 5krát zmínil slovo spolupracovat. Budeme spolupracovat, dělat spolupráci. He wrote, let us forget about the past, whatever the history has been. Psal, zapomeňme na minulost, co bylo. But now we have an opportunity to cooperate. Teď máme ale příležitost spolupracovat. But again, one disappointment after the other. Ale opět jedno vlastně zklamání za druhým. And already some of his god brothers established their own institutions. A už jeho duchovní bratři začali zakládat své vlastní instituce. And claimed to be acharyas of those institutions. A nazývali se áčáry těchto institucí. Srila Prabhupada had no choice. He was being forced to establish his own institution. Takže Srila Prabhupada neměl žádnou jinou volbu, byl nucen založit vlastní instituci. Simply to be able to facilitate, as a facility to serve the order of his Guru Maharaj. Jenom proto, aby byl schopen zajistit nějaké prostředky k plnění pokynů svého Guru Maharáže. And we can see from that point, beginning from this, to establish his institution, to facilitate his service to his Guru Maharaj. A vidíme, že od tohohle bodu všechno bylo pro založení této instituce a pro založení těch prostředků k službě Guru Maharáže. From this point on, if you study a little bit the history, whatever Prabhupada did simply was to fulfill his Guru Maharaj's desire. Od tohohle bodu, pokud to budete studovat v historii, tak od tohohle bodu dál všechno, co Srila Prabhupada udělal, bylo pouze za tím účelem, aby naplnil ten pokyn svého Guru Maharáže. He translated so many books. Přeložil tolik knih. Wrote his purpose. Psal své významy. Exactly what his Guru Maharaj wanted. Což je přesně to, co chtěl jeho Guru Maharaj. In English language. V anglickém jazyce. And he, on a massive scale, distributed them. A distribuoval je v masivním měřítku. He at the very early beginning, he immediately established a center in London. Už na samém počátku založil první centrum v Londýně. Exactly what his Guru Maharaj wanted. Což je přesně to, co chtěl jeho Guru Maharaj. And he, as early as 1970,
he also established the GBC. A už v roce 1970 ustanovil GBC. Governing Body Commission, exactly what Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur wanted. Tuto radu vlastně vedení ISKCONu, což je přesně to, co Bhaktisiddhanta Maharaj chtěl. Also assuming the title of founder Acharya. A také přijal titul zakladatele Acharya. He did this as a service to his Guru Maharaj. Toto udělal všechno jako službu svému Guru Maharajovi. To protect his institution. Aby chránil jeho instituci. So that there can be cooperation and the ongoing spreading of Krishna consciousness all over the world. Aby tady mohla být spolupráce a pokračující rozšiřování vědomí Kršny po celém světě. Any single accomplishment and ultimately the Vedic planetarium in Mayapur, exactly what Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur wanted. Všechny ty jeho úspěchy, a které vrcholí vlastně tím planetáriem, védským planetáriem v Mayapuru, to je přesně to, co Bhaktisiddhanta Maharaj chtěl. His Back to Godhead magazine. Jeho časopis Zpátky k Bohu. It's a continuation of the what was it? Magazine. What was the name? Harmony. The Harmonist. That's the Harmonist. This was Bhaktisiddhanta's journal. Takže ten časopis Zpátky k Bohu, Back to Godhead, to je pokračováním toho časopisu The Harmonist, který vydával Bhaktisiddhanta Maharaj. So Srila Prabhupada publishes Back to Godhead as a continuation. A Srila Prabhupada vydával své Zpátky k Bohu jako pokračování toho. Any accomplishment, everything was simply an offering to his Guru Maharaj. Jakýkoliv úspěch, všechno bylo pouze jako offeringem jeho Guru Maharajovi. And this is what empowered Srila Prabhupada's movement. A to je to, co dávalo hnutí Srily Prabhupády sílu. And this is what we felt when we had Srila Prabhupada's visible presence. A to je to, co my jsme cítili, když jsme měli fyzickou přítomnost Srily Prabhupády. Every single disciple of Srila Prabhupada and follower of Srila Prabhupada felt that empowerment. Každý následovník a žák Srily Prabhupády cítil tuto sílu. Yes. So now we begin to experience that it will happen, we cannot avoid. Gradually, one after the other, disciple of Srila Prabhupada will leave this planet. A teď postupně začínáme zažívat to, že postupně jeden po druhém žáci Srily Prabhupády opouštějí tuto planetu. It's already happening. Už se to děje. And it will continue to happen. A bude to pokračovat. So the GBC body took this matter very serious. A těleso GBC toto záležitost bere velice vážně. And it established a subcommittee. A zakládá takové podrady. To work on establishing Srila Prabhupada's position as ISKCON's founder Acharya in a much more solid way and deeper way, more profound way. Takové komise, které mají za úkol ustanovit Srilu Prabhupádu jako zakladatele Acharyu ISKCONu, ale mnohem hlubším a závažnějším způsobem. Because we want to keep Srila Prabhupada in the center. Protože my chceme udržet Srilu Prabhupádu ve středu. More than ever before. Ještě více než kdykoliv předtím. We want to feel Srila Prabhupada's presence as much as in the early days. Chceme cítit jeho přítomnost stejně jako v těch raných dnech. Some say even more. Kteří říkají, že dokonce ještě víc. Because we begin to understand Srila Prabhupada's position more and more and more. Protože stále více a více chápeme skutečné postavení Srily Prabhupády. So if we continue establishing Srila Prabhupada in the center of our practice of Krishna consciousness and this movement all over the world, že pokud budeme pokračovat v tom ustanovování Srily Prabhupády do středu tohoto hnutí a všude po světě. Not only in name, nejenom jako jméno, but in practice. Ale v praxi, v praktikování. In practice means that every ISKCON member accepts Srila Prabhupada as his predominant, preeminent Shiksha Guru. To jako v praxi znamená, že každý jeden člen ISKCONu bude přijímat Srilu Prabhupádu jako svého hlavního a prvního Shiksha Guru. Meditating on Srila Prabhupada's activities, examples.
bude meditovat na jeho činnosti a na jeho příklady, his mood, na jeho náladu. His example, his mood should pervade the fabric of ISKCON, all pervading. Jeho příklad, jeho nálada by měla procházet celou tou strukturou ISKCONu. He gave us the 7 purposes of ISKCON. Dal nám 7 významů ISKCONu. He gave us thousands and thousands of instructions, letters and hours, lectures. Dal nám tisíce a tisíce pokynů ve svých dopisech a hodiny lekcí. And when we accept Srila Prabhupada as our Shiksha Guru, preeminent Shiksha Guru, predominant Shiksha Guru, we will in practice keep Srila Prabhupada in the center. Pokud my přijmeme Šrilu Prabhupádu jako toho hlavního, nejdůležitějšího, nejvyššího Shiksha Gurua, tak potom bude v našem středu. And then we will feel the empowerment of Srila Prabhupada more and more and more. A potom budeme cítit to, jak nám Šrila Prabhupáda dává sílu stále víc a víc. And that will be the only ultimate success of this movement. A to bude jediný nejvyšší úspěch tohoto hnutí. Hare Krishna. Magyantmidandasya Ganandana Slakaya Chakshur Amritam Yena Tasmai Sri Gurave Namaha Sri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Svaha Paratikam Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sri Vasadi Gaura Bhaktivaibhava Hare Krishna Hare Krishna Hare Rama So, Krishna says that Ivam praptam imam rajasa yu sakaliniya mata yu gunasta parantapa. That is, that when there is no parampara, when the parampara breaks, then the knowledge is lost. Krishna říká, že když je parampara a ta parampara se poruší, tak je ztraceno všechno poznání. Transcendental knowledge, purushyam, it is transcendental to material knowledge. It is free from defect. Toto transcendentální poznání je transcendentální hmotnému poznání, a to znamená, že je oproštěné od chyb. And the only way how we can perceive such knowledge is if it's handed down through the disciplic succession, if it's revealed to us. A jediný způsob, jak my můžeme toto poznání vnímat, je pokud nám ho odhalí, pokud nám je odhaleno skrze učenickou posloupnost. Through an intact line of disciplic succession. Skrze netknutou posloupnost učedníků. When there is no disciplic succession, then the knowledge is lost. Pokud není žádná učednická posloupnost, tak je poznání ztraceno. Just like, for example, in Germany we have one play. It's called Stillepost. Jako v Německu máme jednu hru, jmenuje se Stillepost. I say to you into the ear, I tell him something. I whisper to him, horse. Asi tichá pošta, já ti pošeptám něco do ucha, třeba kůň. And then he tells the next one. He said, "What was that?" He can say only one time. He said, "Horse." Then it comes further. It tells anyone one after the other. In the end, it comes out a horse's carriage or a car, or somebody has a car. Or something completely different comes out after 10 people. You know this game. Znáte hru na tichou poštu, kde se lidé šeptají něco do ucha a na konci z toho vypadne něco úplně z koně, auto nebo něco. What do you call this in Czech language? Silent post. Huh? Silent mail or silent post. See, when there is no parampara, it is like this. It is Silent. silent post. Silent post. It is silent post. And so you see, there are so many. Even take, for example, Christianity. In the beginning, there was one teaching, but then there are so many different branches and ideas and conceptions because it is still a post. Takže vidíme, že pokud není učenická posloupnost, tak je to jako hra na tichou poštu. Vezměte si třeba křesťanství, tam bylo na začátku jedno učení a teď, co se z toho stalo, tolik různých větví, protože to je jako hra na tichou poštu. Tímto způsobem se ztrácí poznání. So the parampara is essential for the dissemination of spiritual knowledge. Takže parampara je naprosto zásadní pro rozšiřování duchovního poznání. And he is in parampara
who follows his predecessing acharya. A v parampaře je umístěn ten, kdo následuje svého předchozího acharyu. And if somebody is a disciple and he's not in parampara, not in unity, in harmony with his guru, then he becomes asara, useless. A pokud někdo je v parampaře a nenásleduje svého učitele, svého acharyu, tak se mu říká, že je zbytečný. And he will not be able to establish anything substantial. A nebude schopen dosáhnout ničeho zásadního. So we see Srila Prabhupada, Krishna Shakti Vinanata Prabhupada stated that unless one is empowered by Krishna, one cannot spread this movement. Takže vidíme Šrilu Prabhupádu, je řečeno, že pokud někdo nedostal sílu od Kršny, nebo splnomocnění od Kršny, tak nemůže založit takové hnutí. And Srila Prabhupada was extremely empowered. A Šrila Prabhupád byl velice zmocněný. As we can see by the practical result, Falena Parachiyate, you tell the fruit by the tree by the fruit. A to tady můžeme vidět na praktickém výsledku. Říká se, poznáš strom podle ovoce. Good fruit brings good tree. Dobrý strom nese dobré A ovoce. good tree brings good fruit, rather. Dobré. No. Původně to bylo naopak. It was a senior moment. On už žije v duchovním světě. So Srila Prabhupada, you can see by the practice, there were many disciples of Bhaktisiddhanta, I believe thousands and thousands of disciples. And there's one person, who actually did it, who actually spread Krishna consciousness all over the world. And what is the ingredient that allowed Srila Prabhupada to do this? It is Guru Nishta. He had complete faith in his spiritual master. Takže to můžeme prakticky vidět. Bhaktisiddhanta Maharaj měl, jak tady Maharaj zmiňoval, 60 000 žáků. Pouze jeden z nich to dokázal naplnit ten jeho pokyn, protože měl něco, čemu se říká Guru Nishta, neboli naprostou víru v pokyny Gurua. Srila Prabhupada was not only a powerful man, he was also a very brave man. Srila Prabhupada nebyl jenom velice mocný, ale také velice odvážný. When going to the West alone with $7 in his pocket, at an old age, when most people sit in an old people's home and play Mensch ärger dich nicht and shuffle and skat and things like that, you have to be extremely brave. Ve věku, kdy většina lidí už jenom sedí v domě důchodců a hrají dámu nebo šachy, se $7 v kapse vyjel přes oceán do úplně cizí země. Even in his childhood, I just read, when Srila Prabhupada was, before he came to Bhaktisiddhanta, he was part of the independence movement, and in school, their friends were joking, somebody should establish the Indian national flag, the flag of freedom, on Victoria Monument, Victoria Memorial. It's a memorial that was just being built in Calcutta. It's 60 meters high. And so Prabhupada said, I'm going to do it. And he took the flag and he climbed all the way up to the top and established it. I never heard that before, I just saw it in writing. He climbed all the way up and fixed the Indian national. It was extremely risky. Not only is it risky to climb up there, if he would have been caught, he would have been hanged immediately for high treason. He would have been tried for high treason. Takže nedávno jsem zrovna četl takovou příhodu, kterou jsem předtím nikdy neslyšel. Ještě než se Šrila Prabhupada přidal k Bhaktisiddhantu Maharájovi, tak byl členem toho hnutí pro nezávislost Indie. A v tu dobu zrovna v Kalkatě stavěli Angličané velký viktoriánský pomník, měl 60 metrů, byl vysoký. A tak v tom klubu, no v tom kroužku si 16 metrů, sorry. Takže než byl dostavený, tak se tam povídali, že by někdo měl vylézt s tou indickou vlajkou a pověsit ji nahoru na ten monument. A Šrila Prabhupada v té době říkal, jo, já to udělám, vzal tu vlajku a vylez tam a pověsil ji nahoru až na ten pomník, což bylo velice riskantní, protože nejenom, že mohl spadnout samozřejmě, ale kdyby ho chytli, tak ho okamžitě pověsí za velezradu. I mean, think about it, even to get up takes a long time. Then people can see it, the flag is there. Somebody could have just called the police and they would have it takes some time to get down. There was plenty of time to arrest Srila Prabhupada. Si to představte, nejenom, že trvá dlouho tam vyšplhat, ale potom, když už tam teda ta vlajka je, tak to každý vidí a někdo může zavolat policii a než se dostane dolů, tak ho mohli zavřít. He was young, he was 18 years old at that time. Tu dobou bylo 18 let. Who's 18 years? Lift up your hand. Komu je tady 18? Zvedněte ruku. Somebody. Who's 18? Who's 17, 18, 19 years?
komu je mezi 17 a 19 roky. So that means he was younger than all of us here in this room. He was a younger man. To znamená, že on byl mladší než my všichni tady v té místnosti. Who's 20? Komu je 20? Okay, here. He was younger than this person. Byl mladší než tady ten člověk. A very young man. Velice mladý muž. Youth, practically speaking. He climbed all the way to the memorial and risked his life. Byl ještě mladík, ale už v té době vyšplhal na ten monument a riskoval svůj život. So in the same way, Prabhupada later risked his life of going to America completely by himself. A podobně pak riskoval život, když jel pak později do Ameriky úplně sám. He risked his life to go to Vrindavan completely by himself without any money and support. Riskoval, když odešel sám do Vrindavanu bez jakýchkoliv peněz a prostředků. And so he risked his life coming to the West. A riskoval svůj život, aby přijel na západ. And he was extremely brave. Byl extrémně odvážný. In Germany, he was preaching. One professor Durkheim, he Prabhupada said, "What is your philosophy?" Když kázal v Německu, tak se ho nějaký profesor Durkheim zeptal, Prabhupada, jaká je tvoje filozofie? This person, he is a very famous person. He was representing Germany originally in Japan, the German government, till the government turned fascist, and then he fled into a Zen monastery, practiced Zen together with a Jesuit, a French Jesuit, Father Lassalle, and then after the war he brought Zen Buddhism to Europe and spread it all over the world. Everybody knows Durkheim. Tento německý profesor Durkheim je velice známý po celém světě. On původně zastupoval německou vládu v Japonsku, ještě před fašismem vlastně. A potom, když začala ta druhá světová válka, tak utekl do zenového chrámu. Poté, co válka skončila, tak vlastně se vrátil zpátky do Německa a přivezl sebou zen, takže každý, kdo zná zen buddhismus, tak zná tady toho profesora. Hugely famous person. At that time, this professor, he had a seminar in the Bavarian, in the Schwarzwald, and he had 30 German bishops attending his seminar, his meditation seminar. All the German top bishops went there for meditation. He was a very influential man. On byl velice významný, známý člověk. Jednu dobu on dával seminář o meditaci a na ten přišlo 30 těch nejvyšších biskupů z celého Německa, aby tam meditovali. So Prabhupada asked this person, "What is your philosophy, Professor Durkheim?" A Prabhupada se tohoto profesora zeptal, tak profesore Durko, jaká je vaše filozofie? And Professor Durkheim explained his philosophy. A profesor Durkheim vysvětlil svou filozofii. And after some time, Durkheim, he wondered that Prabhupada wouldn't say anything. A po pár chvílí, po nějaké době mu začalo divné, že Prabhupada to nic neříkal. So he says, "Swamiji, what do you think of this?" A tak se zeptal Swamiji, co si o tom myslíte? And Prabhupada smiled, says, "Not very intelligent." Prabhupada se usmál a řekl, no, to není moc inteligentní. The man was shocked. It was his whole life that he presented. Ten muž byl v šoku, protože zrovna mu odvyprávěl celý smysl svého života. And I was shocked too. I was sitting there. A já jsem tam seděl a byl jsem taky dost šokovaný. I arranged that meeting. Já jsem dokonce zaranžoval tohle setkání. I communicated with him before and I brought him all the way to see Prabhupada. I was really shocked and not very intelligent. Já jsem s ním, s Durkheimem si hodně dlouho volal a zaranžoval jsem, aby se setkal s Prabhupádou, a pak jsem byl v šoku, když mi vpál do obličeje, že nejmusí inteligentní. Professor asked, "Why you say this, Swami?" A pak se profesor zeptal, proč to říkáte s vámi? A Prabhupada řekl, protože, a pak vysvětlil celou filozofii. And then this Durkheim, he paid dandavat to Prabhupada at the end, of the discussion. He put his whole body and grabbed Prabhupada's foot and looked, he said, "Please accept me as your younger brother." A potom po té diskuzi se tento Durkheim položil, dal Prabhupádovi dandavat celým tělem, chytnul za nohy, zajel k němu a řekl, prosím, přijmi mě jako svého mladšího bratra. And on the way to the railway station in Frankfurt, Durkheim told me, he said, "This man is through. He's on the other side." He said, "I've met many gurus, I met many swamis, many great persons. I've never met in my whole life a person like that." A potom, když jsem ho odvážel vlastně zpátky ve Frankfurtu na nádraží, tak mi tento Durkheim řekl, tenhle člověk je na druhé straně, už na druhé straně. Já jsem potkal hodně gurů, různých svámích a duchovních mistrů, ale nikdo z nich není takový jako on. Then Prabhupada preached to one German professor, Professor Prabhu. A potom Prabhupada kázal jednomu německému profesorovi Hata Push, profesor z Frankfurtské univerzity. And he said, "What is your philosophy?"
A Prabhupada se zase zeptal, jaká je vaše filozofie. Prabhupada vždycky nejdřív zajímalo, tak kdo seš, jaká je tvoje filozofie? To je ve skutečnosti to, co bychom měli dělat, když kážeme, měli bychom vždycky nejdřív zjistit, co si ta osoba myslí, kdo to je, protože jinak nemáme žádnou podstatu v tom kázání. Když jdete za doktorem, on se na vás nepodívá, neřekne infarkt. Prvé se vás zeptá na různé otázky. Potom veme to své sluchátko a zeptá se těla na spoustu otázek. Vezme kladívko, tluče vás do kolena, aby viděl ty reflexy. Taky vám změří tlak. And takes his temperature and so many things. He tries to understand first from the person inside, then from the body, and then on that basis he starts developing a strategy what to do. On se nejprve snaží naslouchat od té osoby, která je uvnitř, potom od toho těla, a na základě tady toho on se snaží vytvořit nějakou strategii, jak té osobě pomoct. He diagnosed the person before he gave a medicine. On nejprve vytvoří diagnózu, než dá nějaký lék. Takže Prabhupada dělal to samé. Zeptal se tohoto profesora, jaká je tvoje filozofie. A profesor začal mluvit a bylo to velice únavné. Po nějaké době se Prabhupada zeptal, co si myslíte o této filozofii. A Prabhupada mu řekl, uběhly 2000 let a ty si pořád ještě nepochopil Krista. A ten muž byl zase v šoku. Já jsem byl taky v šoku. Protože já jsem tady toho taky přivedl. A ten muž se zase zeptal, a proč to říkáte s vámi? Prabhupada řekl, je to velice snadné. Pokud pochopíš Ježíše, můžeš pochopit Kršnu. Pokud pochopíš Kršnu, pochopíš Ježíše. If you say you love Jesus, you must love Krishna because he's a father. Jesus said, love your Lord. Love the Lord. Protože pokud miluješ Ježíše, musíš milovat Kršnu, protože Ježíš říkal, miluj mého Otce. Měl by si milovat Boha jako celé své srdce, celého sebe, říkal Ježíš. Pokud miluješ Kršnu, musíš také milovat Ježíše. The founder Acharya, that was most shocking. He said the founder Acharya of ISKCON, the International Society for Krishna Consciousness, A.C. Bhaktivedanta declares here that Jesus practiced speaking his guru. This was very shocking. A potom Prabhupada vzal takový vážný tón a řekl, zakladatel Acharya Mezinárodní společnosti pro vědomí Kršny A.C. Bhaktivedanta Swami tady vyhlašuje, že Ježíš je guru, což bylo také velice šokující. On to říkal kvůli kázání tomuto profesoru. And then he said, but for the Christians, I have only very sharp words. A říkal, ale pro křesťany já mám jenom velice ostrá slova. So here's a big professor, he tells them we have only sharp words for the Christians. A on byl velký profesor a on mu říká, já mám pro křesťany jenom velice ostrá slova. The professor was in a state of shock. Profesor byl úplně šokovaný. And then Prabhupada said, because you don't follow Jesus. Potom Prabhupada řekl, protože vy nenásledujete Ježíše. He says you should not kill, but you're killing. Říká vám, abyste nezabíjeli a vy zabíjíte. And then Prabhupada preached to him. He said, you cannot kill animals, they are God's creatures. Potom mu Prabhupada začal kázat a říkal, nemůžete zabíjet zvířata, jsou to boží stvoření. You just pay lip service, you don't really follow. Vy sloužíte pouze ústy, ale ve skutečnosti nenásledujete. And so in the world of religion people tend to pay lip service. V tom světě náboženství lidé dělají ten lip service, že slouží pouze ústy. A to samé se dělo vůči Bhaktisiddhantovi, ale ve skutečnosti jeho slova nenásledovali. A někdy takto lidé ústy slouží Šrilovi Prabhupádovi, ale nenásledují jeho pokyny. To je tendence jako lidstva sloužit ústy a ne sloužit opravdu. Like Prabhupada says, simply worship the guru with flowers, that's not guru puja.
Prabhupada říkal, uctívat guru a květinami, to není žádná guru puja. He said, go out and preach the message of Lord Chaitanya, that is guru puja. Jděte ven a kažte poselství pána Chaitany, to je guru puja. So Prabhupada had this guru nishta, he had this complete faith in Srila Bhaktisiddhanta Saraswati. A pak Prabhupada měl tuto guru ništu, měl naprostou víru v Bhaktisiddhantu Saraswatiho. And so he set out alone, completely by himself, to go to the United States of America. Proto se vydal úplně sám ven, aby cestoval do Spojených států amerických. And he was living under the most difficult circumstances. He had never seen snow in his life. He was shocked when he looked out of the window and everything was white. Žil v těch nejtěžších podmínkách, on v životě neviděl sníh, takže byl docela v šoku, když se jednoho rána podíval z okna a všeho bylo bílé. New York, and the only shoes he had were the plastic shoes they have in India, these rubber shoes, these pointed black rubber shoes. He didn't have proper shoes. These half shoes. Přijel z Indie do New Yorku a jediné boty, které měl, byly ty plastové polobotky, ve kterých přijel, neměl žádné pořádné boty. Neměl dokonce ani boty a kráčel tam ve sněhu. A byl obklopen lidmi, kteří brali LSD a byli šílení. A prošel mnoha různými těžkými situacemi. In the next years, from 69 to 77, which is 11 years. In the next 11 years, he went around the world 14 times. A v těch dalších letech, za těch dalších 11 let až do roku 77, 14krát obletěl celý svět. In the next 11 years, he published more than 100 books. V těchto dalších 11 letech vydal víc než 100 knih. And that when people normally sit in old people's home and play men's and shuffle and skat. A to je v tom období, kdy většina lidí sedí v tom domově důchodců, hrají tady ty hry šach. Je nějaké karty, no? Nějakou karetní hru. And in the next 11 years he wrote more than 15,000 letters. Imagine that. V 11 letech napsal více než 15 000 dopisů. And in the next 11 years he initiated more than 5,000 disciples. Zasvětil více než 5000 žáků. And in the next 11 years he gave more than 3,000 lectures. Dal víc než 3000 lekcí. Up to his last moment, even in bed, I happened to be there. I saw that they were holding the microphone to his mouth, and he was continuing to translate. Já jsem tam byl v těch posledních momentech a on ještě před smrtí mu drželi úst mikrofon a on stále překládal. And in the end, last thing he said was everything. His hand went up, very peaceful. He was already. He was dying. And he said it took 10 minutes to get it out. He said everything moving and non-moving. There's nothing but Krishna. This consciousness is called Krishna consciousness. That was the last sentence Prabhupada spoke. Poslední, co Prabhupada vyslovil, já jsem tam byl v té chvíli a trvalo mu 10 minut, než to vyslovil, protože už umíral a těžce se mu dýchalo, ale poslední, co řekl, všechno pohyblivé i nehybné, všechno jenom Krishna. Few days before, Bhaktivaibhava Swami gave Srila Prabhupada medicine. To se říká vědomí Kršny a pár dní předtím Bhaktivaibhava Swami dával Prabhupadovi léky. And Prabhupada asked Bhaktivaibhava Swami, did you close the bottle? A Prabhupada se zeptal Bhaktivaibhava Swamiho, zavřel jsi tu lahvičku? No, I didn't. A on řekl, ne, nezavřel. And then Prabhupada said, that is your disease, all of you, that is your disease. Prabhupada mu řekl, to je tvoje nemoc, vás všech, to je vaše nemoc. You know how to open bottles, but you don't know how to close them. Vy víte, jak otvírat lahve, ale nevíte, jak je zavírat. You start so many new things, you don't see the consequences. Vy začínáte tolik nových věcí, ale nevidíte důsledky. You know how to live, but you don't know how to die, and therefore I have to show you. Vy víte, jak žít, ale nevíte, jak zemřít, a proto vám to this musím little ukázat. thing is summed up the whole misère, the whole misery of material existence. So many things have been started, you know. Therefore we have biological pollution, we have chemical pollution, now we have genetical pollution. Everything is polluted. The rivers, the oceans, the air, everything is, the bodies are polluted. The food is polluted. Simply because of what Prabhupada described as opening bottles, but you don't know how to close it. V tomto jediném okamžiku on vlastně shrnul celou tu mizérii té hmotné existence.
proč dneska je všechno znečištěné, jako řeky, vzduch, naše tělo, jídlo, všechno, co děláme, všechno, s čím se setkáváme, je znečištěné a to je proto, že jak Prabhupada řekl, my víme, jak otvírat lahve, neboli začínáme tolik nových věcí, ale nevíme, jak je zavřít. A řekl, vy víte, jak žít, ale nevíte, jak zemřít, a proto vám to musím ukázat. He gave instruction that Jadubash should film him while he was leaving the body. Potom dal ten pokyn, že ho Jadubash má natáčet při tom, co bude umírat. It was filmed. You can see the film, the final lesson. Bylo to natočeno, můžete se podívat na ten film Poslední pokyn. Because he had to show us how to die. Protože nám musel ukázat, jak zemřít. So then he said, there's nothing but Krishna. That's all. There's nothing else but Krishna. A potom řekl, není nic než Krishna, to je všechno. Everything moving and non-moving, nothing but Krishna. Všechno hybné a nehybné, nic než Krishna. And then he said, Hare Krishna. He didn't finish the Krishna, only Hare Krishna. And he left the body. Potom řekl Hare Krishna, ani to nedokončil, řekl jenom Hare Krishna a opustil tělo. Protože věděl, jak zemřít. He knew how to live and he knew how to die. Věděl, jak žít a věděl, jak zemřít. Srila Prabhupada ki jai. So then, at night, during the day, he died in the evening, and then we put Srila Prabhupada into samadhi the next morning. And Srila Prabhupada was put into the grave, and there was a heap of salt put around his body like a pyramid, so that no insects could go into the body. Srila Prabhupada opustil tělo na večer a my jsme potom ráno ho dali do samádhy, což bylo vlastně, tam on ležel a byla na něm taková velká hromada soli, aby se k němu nedostal žádný hmyz. And filled up the earth all the way up to the level of the rest of the ground, and this bamboo rod sticked out this much, and they made a little mount around this bamboo rod, and then they pulled the bamboo rod out. It was to locate the body, so that when you see the Murti nowadays in Vrindavan is exactly on top of the original body of Srila Prabhupada. Not that the body is here and the Murti is here. Takže to tělo vlastně tam bylo v takové jámě zasypané tou solí a oni potom vzali jako zeminu a navršili ji vlastně, až to srovnali na tu úroveň a tam vlastně k tomu, aby to tělo, aby věděli přesně, kde je, tak tam dali takovou bambusovou tyč, která šla přesně od hlavy, šly Prabhupády nahoru a potom, když to tam navršili takovou malou mohylu, tak ji vytáhli. Takže dneska, když tam přijedete do toho samádhy, tak uvidíte tam tu Murti, které tam sedí a to je přesně nad tím místem, kde leží Srila Prabhupada. When they pulled the rod out, I saw there was a little hole for a moment, and then the sand fell in. A tam, jak vytáhli tu tyč, tak tam chviličku byla taková jako díra, než tam napadal písek. Next night, Srila Prabhupada came in a very strong dream to me. A příští noci ke mně ve velice silném snu přišel Srila Prabhupada. I was looking at the hole, and it opened up, and Srila Prabhupada stood on one side of the hole, I looked on the other side. Stál jsem u té díry a ta se jako rozestoupila a na jedné straně stál Srila Prabhupada, na druhé jsem stál já a díval jsem se do ní. Srila Prabhupada's form was extremely effulgent, like it was unreal, it was like a transcendental body, it was highly effulgent. Podoba Srila Prabhupády byla velice zářivá, bylo to naprosto nepřirozené, bylo to transcendentální. transcendentální. Sitting down there in samadhi. A jeho tělo tam sedělo dole v té samádhy. And Prabhupada said, they think that I'm dead, and then he disappeared. Prabhupada řekl, oni si myslí, že jsem mrtvý a potom zmizel. So when we think that Srila Prabhupada is dead, then we make many mistakes. Takže pokud my si myslíme, že Srila Prabhupada je mrtvý, tak děláme mnoho chyb. Because Prabhupada is still present, he's not dead. Protože Srila Prabhupada je stále přítomen, není Like mrtvý. we say, he reasons ill who think that Vaishnava died whilst he's living still in sound. Říká se, že špatně smýšlí ten, kdo si myslí, že Vaishnava umírá, protože on neustále žije v tom transcendentálním zvuku. He lives to die and dies to live. In living he spreads the holy name around. Žije, aby zemřel a umírá, aby žil a rozšiřoval dále ten transcendentální zvuk. So it is a mistake to think that Srila Prabhupada is dead. Takže je chybou myslet si, že Srila Prabhupada je mrtvý. And if he thinks so, then he reasons ill. Then our reasoning, whatever we reason, is ill reasoning. It is not good reasoning. You don't come to a proper conclusion.
pokud si to někdo myslí, tak to znamená, že celého uvažování je nemocné, že nedokáže dojít ke správnému závěru. And in the absence, if you think Prabhupada is not there, then you do all kinds of things that you otherwise would not dare to do so. A proto v jeho nepřítomnosti, pokud si myslíte, že tady není, tak uděláte spoustu hloupostí, které byste si jinak neodvážili udělat. So we have established Srila Prabhupada's Murti here. It is a manifesto that Srila Prabhupada is here. He has now come in a very strong way to the Czech Yatra today. A proto jsme tady dneska umístili tuto Murti Šrily Prabhupády a oslavili jsme to, že on tímto velice silným způsobem dneska přijel sem do České Jatry. And so this place here, this particular temple, has become even more so than before, a real strong Murti for the whole Czech Yatra. And Srila Prabhupada has taken a seat. Proto se teď tento chrám stal tím místem v celé Játře, kam Srila Prabhupada přišel a usadil se tady. And we should understand Srila Prabhupada is present in this form and he's guiding us from the Vyasasana. My bychom měli chápat, že Srila Prabhupada je tu teď přítomný v této podobě a z této pozice na Vyasasánu nás vede. And then in this way we will be very strong in our spiritual life if we keep Srila Prabhupada as our guide. A v této pozici, pokud udržíme Srilu Prabhupádu jako svého vůdce, budeme velice silní v životě. Pokud pochopíme, že Srila Prabhupada neodešel, že je stále tady. On tady vždy bude pro všechny, pro své žáky, pro žáky svých žáků i pro žáky žáků, žáků svých žáků. On přišel z duchovního světa. One time, it was on the Russian festival years ago, maybe 3 years ago, 4 years ago, Bhavananda Prabhu. He told me that one time Prabhupada took him aside and said, you know, I didn't want to come here. Jako jednou asi před 3-4 lety na jednom ruském festivalu si mě Bhavananda Prabhu vzal stranou a řekl, víš, Prabhupada si mě jednou vzal stranou takhle a řekl, já jsem sem nechtěl přijet. He said, I was in the spiritual world, I didn't want to go to the material world, but because Krishna wanted me to go, I went. Prabhupada říkal, já jsem byl v duchovním světě a nechtěl jsem se mít, ale protože Krishna chtěl, tak jsem šel. I told Krishna, I really don't want to go, it's a terrible place in the material world. Já jsem Krishnovi říkal, já tam nechci, je to strašné místo, ten hmotný svět. But Krishna says, don't worry, I will help you. Ale Krishna říká, neboj se, já ti pomůžu. That's according to the witness of Bhavananda Prabhu. Personally, Prabhupada told him, he says. Toto osobně říká Bhavananda Prabhu, že mu říkal Prabhupada. So he was not an ordinary person, he came from the spiritual sky. Znamená, že nebyl obyčejným člověkem, ale přišel z duchovního nebe. Aby pomáhal šířit a kázat poselství Pána Chaitanya po celém světě. A bylo to řečeno, Pán Nityananda řekl, jednou přijde můj následovník a rozšíří toto hnutí po celém světě, a to byl Srila Prabhupada. Chaitanya Mangal. Shri Chaitanya Mangal. Stated that Nityananda said. Scripture by tell us. Je to z Chaitanya Mangaly od Lochandase Thakura. And what does he say exactly? Co to říká přesně? My sinner my personal servant. Říká, přijde můj osobní služebník. That is Srila Prabhupada. To je Srila Prabhupada. So we are extremely fortunate people. Jsme velice šťastní lidé. That we can be here and dedicate ourselves to Srila Prabhupada's service. Že zde můžeme být a odevzdat se službě Srila Prabhupády. How many people there in Czech Republic? How many Švejks? Kolik je tady v Čechách Švejků, kteří to můžou říct? What is it? How many million Švejks? Kolik je tady milionů Švejků? 10 million? 10 million. Out of 10 million, how many are in the room? Maybe 100, maybe 150. Kolik z těch 10 milionů teď je v téhle výsosti? 100, 150? Manusya Manam Sahasrisham, the Prabhu is saying, out of 1,000 people, 1 person. So we are extremely fortunate that we can be here and help Srila Prabhupada to spread Krishna consciousness all over Sri
Uzbekistan. Jsme velice šťastní, že teď můžeme být a sloužit Šrilovi Prabhupádovi tím, že budeme rozšiřovat verní Kršny po Švejkistánu. That all the Švejks should be liberated. Švejkové by měli být osvobozeni. And go to the spiritual world. A jít do duchovního By světa. the mercy of Srila Prabhupada. Milostí Šrily Prabhupády. Srila Prabhupada ki, Uzbekistan ki, no problem. No, the present Švejks ki jai. Všichni přítomní Švejkové. Namo Vishnu Prai Krishna Kristaya Vitale Srimati Bhaktivaibhava Swami. Namaste Saraswati Devi Guruvani Pracharmani ISKCON. So it's my good fortune to be here today on this day when Srila Prabhupada is manifesting himself in this form. Je mým velkým štěstím, že tady mohu být v tento den, kdy se tady Srila Prabhupada projevuje v této krásné podobě. When I first saw this Murti of Srila Prabhupada standing in the office behind there, and who is this? A když jsem poprvé toto Murti viděl, tak tam seděl v kanceláři a jsem si říkal, kdo to je. I just see Prabhupada's Murti a little bit by the side of my vision. Já jsem to viděl jenom tak jako stranou. I think, who is sitting there? Já jsem si, kdo to tam sedí. I turn and see, oh, it's Srila Prabhupada. Pak jsem se ukázal, to je Srila Prabhupada. Of course, I pay my obeisances. Tak jsem samozřejmě vzal poklony. It was such a feeling or the impression, immediate impression was, oh, it's Srila Prabhupada who's here. A můj okamžitý dojem byl, to je Srila Prabhupada, který je tady. He being very alive in this form. Ožil tady v této podobě. And now here when we had the good fortune of being able to help with Abhishek with Srila Prabhupada, Prabhupada was also very much there. A potom, když jsme měli to štěstí, že jsme mohli pomáhat, asistovat při tom Abhišku pro Srilu Prabhupádu, tak on tam také byl. And then he sort of walked, so he's carried over to his asana. A potom kráčel nebo byl přenesen na svou asanu. And it looks so alive. A vypadal tak živě. So this is very wonderful to be part of this installation, inauguration of Prabhupada. Takže This Murti of Prabhupada. úžasné být součástí této instalace nebo inaugurace této Murti tady. And then in this way he's, let's say, physically present, so we can see him, we can pay our obeisances, pray to him, worship him. A tímto způsobem on je tady osobně fyzicky přítomný a my ho můžeme takhle uctívat, klanět se mu a mluvit s ním. Okay, so we can worship him with flowers and incense. Můžeme ho uctívat květinami a vonnými tyčinkami. But of course, here in this yatra, mostly it doesn't stay there, stop there. Ale v této játře to tak určitě u toho nekončí. As we heard, to worship Srila Prabhupada, or the Guru just with incense and flowers and lamps, it's not complete, or it's not the real worship. Jak nám Srila Prabhupada řekl, tak uctívání guru a pouze ohněm a tyčinkami a květinami, to není úplné uctívání. Or I would say, if we also serve Srila Prabhupada, seriously takes his word and try to follow them, then our worship with flowers and incense is also real. Když samozřejmě pokud my to bereme opravdu vážně a vidíme ten pokyn Srily Prabhupády, tak i naše uctívání květinami a ohněm nebo tyčinkami je pravé, úplné. Pravé. So when Prabhupada was here,
I remember once in London, 73, when we just got back to the manor, I just came in time for Guru Puja. Pamatuju si jednou v 73. v Londýně, v Bhaktivedanta Manoru, tam Prabhupada přišel zrovna v čase na Guru Puju. So there was worship of Srila Prabhupada and we came in and we paid our obeisances at his lotus feet. Takže tam bylo uctívání Šty Prabhupády a my jsme tam přišli a dali jsme poklony u jeho lotosových nohou. And then now we can also come in here and pay obeisances at the lotus feet of Srila Prabhupada. A teď sem také můžeme přijít a dát poklony u lotosových nohou Šty Prabhupády. So we may ask, how was it then and how is it now? A můžeme se ptát na ten rozdíl, jaké to bylo tehdy, jaké je to nyní. But Prabhupada is there in his Murti, where he's manifesting there also. Je tam Prabhupada v té Murti, manifestuje se tam. So in this way Prabhupada is expanding himself through his teaching and through the movement and also through his Murti around the world. Tímto způsobem se Prabhupada expanduje skrze své učení, i skrze své Murti takhle po celém světě. And there was Prithu Prabhu mentioned his dream of Prabhupada. Prithu Prabhu tady zmiňoval svůj sen, který jsem zdal Prabhupadovi. And sometimes Prabhupada comes in dreams for the devotees. Někdy k oddaným Prabhupada přichází ve snech. And if he comes, it's very real. A když přijde, tak je to velice opravdové. Then you know it's Prabhupada. A tím poznáte, že to je Prabhupada. Okay. I like that aspect of Prabhupada as well, when he manifests that way. A mně se také líbí tento aspekt Prabhupády, když se takto manifestuje. Because sometimes someone said that if you dream of the Guru while he's alive, he gives instruction, you should first go to him and ask if was his correct. Protože je řečeno, že někdo říkal, že pokud se vám zdá o Guruovi, když je ještě naživo a on vám v tom snu dá pokyn, tak byste nejprve za ním měli jít a zeptat se ho, byl to opravdu, je to tvoje vůle? If it's not present, if it's left, then you may take it more serious, the possible instructions that way. Pokud ale už není přítomný, tak byste tyto možné pokyny měli brát o to víc vážně. But we have always Guru, Sadhu, Shastra. A vždycky máme Guru a Sadhu a Shastri. Guru speaks and there's the scriptures and there's the sadhus that we confer with or refer to. Guru mluví a jsou tady šástry a jsou tady sadhuové, kterých se můžeme dotazovat. Okay. At one point there was a dream. Prabhupada was there and there was the telephone ringing. A v jednom snu byl Prabhupada a byl tam zvonící telefon. And I said, Prabhupada, the telephone is ringing. A já jsem říkal, Prabhupada, zvoní telefon. And he said, can't you even lift the telephone? Can't you even answer a telephone call? A Prabhupada mi říká, že nedokáže ani zvednout telefon. The point was that I had some thought that I should go to, this was in Sweden, when we first came to Sweden, that I should go to another town to visit a bhakta or a friend there who wanted to know about Krishna. Byl takový bod, kdy jsme přijeli poprvé do Švédska a v tu chvíli já jsem se rozhodl, že pojedu do jiného města navštívit jednoho bhaktu nebo přítele vědomí Kršny, který se chtěl přidat. I was hesitant. A já jsem váhal. So I take it as a sign. Takže jsem to vzal jako znamení. Can't you even take a phone call? Nedokážeš ani zvednout hovor. When Prabhupada left and we felt his absence in many ways. Když Prabhupada odešel, tak my jsme tu jeho nepřítomnost cítili mnoha způsoby. And then it happened that he came in a dream. A potom se ale stalo, že přišel ve snu. Not much happened, but I thought, oh Prabhupada, you're here, you haven't gone. Moc se v tom snu toho nestalo, ale já jsem si říkal, Prabhupada, ty jsi neodešel, jsi tady. So in that way I got the feeling that he hasn't left, he's there. A tímto způsobem jsem získal ten pocit, že on neodešel, že je stále tady. He's spiritually with his disciples and followers. On je duchovně se svými žáky a následovníky. And he may come in a dream. A může přijít ve snu. But it's most tangible in here is his Murti, or that we can worship and perceive. A také tady v této Murti, kterou můžeme uctívat a vnímat. And then we have the books that Prabhupada produced, translated.
Tu máme knihy, které Šrila Prabhupada přeložil a vydal. And they were tangible manifestations of, like we can say, Prabhupada's, Krishna's mercy for Srila Prabhupada. Oni jsou hmatatelným jakoby výrazem té milosti, Krishnově milosti, která přišla skrze Šrilu Prabhupada. So another way of worshiping Srila Prabhupada is by just simply studying his book. Že další způsob, jak uctívat Šrilu Prabhupádu, je pouze studovat jeho knihy. Applying the teaching in our life. A aplikovat toto učení ve našich životech. And also help either distribute the books or assist to distribute the books. Také pomáhat ostatním rozdávat knihy nebo pomáhat rozdávat jim ty knihy. Because Prabhupada, that is the beauty Prabhupada put up, as was told here before, he established ISKCON and the International Society for Krishna Consciousness and the GBC. A to už tady bylo řečeno, že Prabhupada založil Mezinárodní společnost pro vědomí Krishny a GBC. So that we in an organized way the movement can go on. Aby toto hnutí mohlo pokračovat organizovaným způsobem. And thus Prabhupada established in such a way, and it's still there and it's still expanding. A Prabhupada to založil takovým způsobem, že to tady pořád je a pořád se to rozrůstá. There was one Giraj Maharaj, he at one point Prabhupada asked him, how is this movement going to go on? V jednu chvíli se Prabhupada zeptal Giraj Maharaj, jak bude to hnutí pokračovat. So Prabhupada, Giraj Maharaj said, well, by our devotion, it will go on. Ne, tak ne, Prabhupada se ptal Giraj Maharáče a on odpověděl, no, tou oddaností bude pokračovat. But Prabhupada was not fully satisfied. Ale Prabhupada to neuspokojil. So he said organization and intelligence is required. Řekl, je potřeba organizace a inteligence. So Prabhupada very kindly left us organization. A Prabhupada nám velice milostivě zanechal tu organizaci. And gave us intelligence, we say instructions for how to practice Krishna consciousness and spread Krishna consciousness. A dal nám inteligenci, které my říkáme pokyny, to jak rozšiřovat vědomí Krishny. And Prabhupada also in his mission established somewhat different programs, but all for the purpose of glorifying the Lord, for glorifying Krishna, spreading Krishna consciousness. A Prabhupada ve své misi ustanovil mnoho programů, ale všechny za jediným cílem, a to je uspokojit nejvyššího Pána Krishnu. Because there's one thing that's for me kind of, I remember, well, Prabhupada left us with a challenge. Pro mě je to taková jedna věc. Prabhupada nám tady zanechal takovou výzvu. Some point he said, well, I've done 50%. There's another 50% to come. V jednu chvíli řekl, já jsem udělal 50% a 50% ještě musí přijít. Because then we had something about one ashram and self-sufficiency, farm communities, we thought was still to be established. Takže tam bylo ještě něco o tom jednom ashramu a o těch farmářských komunitách. O varnášramě, o farmářských komunitách. Yeah. Because that's another, well, something is going on, but it's a little bit difficult to manifest in a way. Něco už se samozřejmě stalo, ale jistým způsobem je to velice složité to manifestovat. Once I spoke with a organizational consultant. Jednou jsem mluvil s takovým poradcem pro organizace. So I said, well, our founder, he said that, well, 50% is another 50% to be established. Říkal jsem mu, náš zakladatel říkal, že udělal 50% a ještě 50% zbývá. He was very impressed by this, by Prabhupada's statement. A on byl tímto výrokem Prabhupádovým velice jako ohromen. In one sense, Prabhupada has done it. Everything is already there because he had envisioned it. V jednom smyslu už tady všechno je, protože Prabhupada to tak chtěl. With the attitude, he didn't say, I have done everything. He said, I've done 50%. There's another 50% to be done. Ale ten jeho přístup, kdy on říká, já jsem neudělal všechno, ještě 50% zbývá. So he's leaving. He has left the challenge with us, for us. On nám tady ještě nechal tu naši výzvu. Because so then Prabhupada at some point he said, well, these farm communities, there would be one day when people would come in the thousands to these communities.
A o farmářských komunitách Prabhupada říkal, přijde den, kdy sem lidé budou chodit v tisících. And then of course we feel a little bit scared. What happens if 1,000 people from Stockholm comes to our farm in Sweden? Samozřejmě my jsme se tak trošku báli, protože co se stane, když najednou přijde 1000 lidí ze Stockholmu na naší farmu. But the point was, Prabhupada had vision. Ale věc je, že Prabhupada měl vizi. He had vision, temples, books, deity worship and farms. Měl vizi chrámy, knihy a farmy. We say farm communities. My říkáme ty farmářské komunity. So that way Prabhupada left, we have challenges to meet. Takže my teď musíme tyto výzvy naplnit. Okay. Interesting was it, let's see. Question here was like, well, when Prabhupada climbed that Victoria Memorial and put up the flag, the Indian independence flag, he was 18-year-old. Byl tady právě ten příběh, jak Prabhupada v 18 letech vyšplhal na ten monument a umístil tam tu indickou vlajku. It seems like he was younger than most of us here, all of us almost. Byl v podstatě mladší než my všichni tady. On the other hand, when he left for USA, he was 69 year. Když odjel do Spojených států, tak bylo mu 69. And maybe is anyone who's 69 or older here? Je tady někdo, komu je více než 69 let? 67. You're 67. We're close. Blíží 67. We're starting to get close to the age when Prabhupada went to USA. My se teprve začínáme blížit tomu věku, kdy Prabhupada odjel do Spojených států. So we can say Prabhupada went to the USA in age that was older than most of us. Takže můžeme říct, že Prabhupada odjel do Spojených států v věku, kdy už byl starší než většina z nás. So that way Srila Prabhupada beat us in many ways. Tímto způsobem nás Srila Prabhupada mnoha způsoby porazil. Thinking, when I'm going to be 69, what am I going to do? A my si teď můžeme myslet, až mě bude 69, co já budu dělat. Of course, our point is not compete with Prabhupada, but support and follow Srila Prabhupada. Ale samozřejmě naším cílem není soupeřit se Srilou Prabhupádou, ale pomáhat mu a podporovat ho. Bhaktivaibhava mentioned here cooperation. Our point is to cooperate together to serve Srila Prabhupada and please Srila Prabhupada. Bhaktivaibhava Maharaj tady zmiňoval tu spolupráci. Naším cílem je spolupracovat společně pro potěšení Srily Prabhupády. So Prabhupada established an organization, and at the same time it was very personal. Most personal. Prabhupada založil organizaci, ale zároveň to je také velmi osobní. When I was going to get initiated, I wrote a letter to Prabhupada. Já když jsem měl dostat zasvěcení, tak jsem psal Srilu Prabhupádovi dopis. Okay, that was our advantage. We could actually write the letter to Prabhupada for initiation. To byla taková naše výhoda, my jsme mohli Srilu Prabhupádovi napsat dopis pro zasvěcení. And then I'm gonna send a Guru Dakshin with the letter. A s tím dopisem já jsem poslal Guru Dakshinu. So I went out after the Sankirtan. I went out in Hamburg to ask people for a donation for my guru, because I was going to get initiated. Já jsem v Hamburgu potom, co jsem skončil se Sankirtanem, šel a obcházel jsem domy a žádal lidi o příspěvek pro svého guru a že budu dostávat zasvěcení. So I managed to collect 5 Deutschmark. Dokázal jsem vybrat 5 německých marek. That evening I went out with him. To bylo ten jeden večer, kdy jsem šel domů. And I sent it with the letter. A tak jsem ho to poslal s tím dopisem. Well, this doesn't look very much. Jsem si říkal, no to asi nevypadá jako moc. Nevypadá jako, že to je moc. The interesting thing is that I received a letter. After some time, I received a letter with my beads. The Prabhupada accepts me as his disciple. Ale divná věc je, že za nějaký čas jsem obdržel jako dopis, kde byly mé korále a dopis, že mě Prabhupada přijímá za svého žáka. And it's nicely typed up. To bylo pěkně napsáno. But then there's some, at the bottom there's a small parenthesis written by hand. This is plus 5 D-mark
donation. A tam dole bylo ještě rukou jako závorka připsáno plus 5 německých marek jako donation. Okay, I got the feeling that the secretary wrote the letter and then showed it to Prabhupada. Já jsem měl ten pocit, že sekretář ten dopis napsal a ukázal ho Prabhupadovi. And then Prabhupada pointed out that, well, he gave 5 mark in donation also. Ale potom Prabhupada poukázal na to, no ale on také dal 5 marek příspěvek. At least it was noted that I gave 5 mark, even though it was not so much. To znamená, že Srila Prabhupada si všimnul toho, že já jsem mu dal těch 5 marek, přestože to nebylo moc. I asked Smita Prabhu, who was with Prabhupada at that time, if he remembered it. A Smita Prabhu si to mohl pamatovat, on byl s Prabhupádou. He claimed that he remembers it. Nebo aspoň on tvrdí, že se to pamatuje. I can confirm my point. Já jako podporuje tu moji verzi. My understanding of it. Moje pochopení toho. Because I can ask, does Smita Prabhu or my God brother really remember that? Nemůžu říct, jestli si to Smita Prabhu, můj duchovní bratr, opravdu pamatuje. The point was that Prabhupada took notice of even a small sum, a small contribution to the movement. Ale ta věc je, že Prabhupada si všímal i velice malých jako příspěvků do toho hnutí. So that way, whether we can do big or small, in any case, let's do what we can with love for the sake of serving Srila Prabhupada. Že ten bod je, ať už můžeme dělat hodně nebo málo, tak dělejme, co můžeme s láskou pro službu Srila Prabhupada. Keep Prabhupada in the center. Držme Prabhupada ve středu. And for Srila Prabhupada, everything is possible. By Srila Prabhupada's mercy, everything is possible. Milostí Srila Prabhupada je všechno možné. So by his mercy, we're sitting all together here today. A jeho milostí tady také všichni sedíme dnes pohromadě. Being fortunate to be here at this installation of Prabhupada's Murti. A máme to štěstí, že jsme zde mohli dnes být při instalaci Prabhupadovy Murti. And this is what I remember from 1917 in Hamburg is that this is going to spread all over the world. Of course, it spread a little bit, but then I thought, how is it possible? To si pamatuju ze 70. let z Hamburku, kdy jsem říkal, že se to rozšíří po celém světě. Já jsem si říkal, jak se to, jako tady už to trochu rozšířené bylo, já jsem si říkal, jak je to možné. A question like Prabhupada's God brothers asked, how will this movement spread all over the world? Jo, to se ptali Prabhupadovi duchovní bratři, jak se tohle hnutí jako rozšíří po celém světě. Well, Krishna's mercy. Now we're staying with it, and then we can see how it's expanding more and more. Je to Kršnovou milostí a my teďko, když zůstáváme, tak můžeme vidět, jak se to Kršnovou milostí rozšiřuje více a více. By the mercy of Srila Prabhupada. Milostí Srila Prabhupada. Srila Prabhupada ki jai.